Radio Rock Zone už 10 let pouští elektriku do kytar všem rockerům v Praze a okolí. Jo, jsme tady 10 let a to chce pořádnej mejdan. Objednali jsme si 100 billboardů po Praze a chtěli vyvěsit pozvánky, ale pak jsme si řekli na to, dáme to těm, pro který to rádio děláme, kapelám. Každá kapela má svůj vizuální styl, ať nám popřejou k narozeninám a přitom se taky proslaví. A taky, že jo, přišly nám stovky návrhů od punkáčů, metalistů, softrockerů, hardrockerů, hardkoristů a dalších magorů, co bez muziky nemůžou být. Prostě nejrůznějších šíleností všeho druhu. Vybrali jsme 100 nejlepších a ty jsme pověsili na billboardy po celý Praze. Co kus to originál. No ale to ještě není všechno. Tyhle kapely nám na mobil, nebo co já vím na co, nahráli i krátký jingly, který jsme pak pouštěli ve vysílání. Si krávo, tak to tu ještě nebylo.